dobrý večer. Děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji uctivě, dobrý večer. Dámy a pánové, abyste tady jenom tak neseděli, kdo z vás ví, co to je Airbnb? Prosím, zvedněte ruku. Nezvedejte ji vy, co to nevíte, jo? Jenom vy, co to víte. Není to tak strašný, ale není to tak dobrý. Airbnb je taková moderní služba, jak se teď jaksi objevují na principu webu. A je to něco jako je Uber, to jsou ty taxíky, netaxíky. Tak Airbnb je taková mezinárodní služba, která umožňuje, že můžete pronajímat třeba svůj pokoj a podobně. Vznikla velmi romanticky, kdy dva studenti ve Spojených státech neměli peníze na nájem a v tom jejich městě byl kongres, tak si vymysleli, že by zkusili pronajímat tam v tom svém pokojíku nějaký místo a pořídili tam vlastně takovou nafukovací matraci pro toto Air. A skutečně se jim povedlo, že se tam lidi ubytovali, protože v tom období toho kongresu bylo málo těch ubytovacích kapacit. Oni si teda vydělali nějakou korunu, založili společnost Airbnb a ta má dneska hodnotu asi 20 miliard dolarů nebo víc, to nevím. Každopádně i v Česku ji používá asi 15 000 lidí a můžete tam pronajímat prostory a má to ty znaky těch moderních služeb, to znamená, vy někoho ubytujete, Airbnb vám garantuje, že ví, kdo to je, má jeho doklady, ona od něj inkasuje peníze, vám je zase předá, ona je ten prostředník, na kterého se můžete spolehnout. A na druhou stranu ten zákazník hodnotí vás a vy za toho zákazníka. A všechny tyhle služby, aspoň podle mý zkušenosti, jakoby vracejí trh do starých dobrých časů, kdy se musíte snažit, protože když máte blbý hodnocení, nikdo k vám jezdit nebude, to už dneska znají restaurace, to znají i ty taxíky a podobně. A stejně tak obráceně ten, kdo poskytuje, i ten, kdo tu službu jaksi požívá, tak je taky hodnocený jako zákazník. No a já jsem o tom přemýšlel, a ještě vám to tady upřesním, já jsem si říkal, že rád bych to využil taky, protože, jak víte, já jsem velmi progresivní a mám rád ty moderní technologie, ale já mám rád ne, protože jsou to moderní technologie, ale protože přináší takovýhle služby. Teď vám ukážu, co si můžete pořídit třeba přes Airbnb tady v Česku. Nemáte o tom tušení, pojďte se podívat. Tak máte takovýhle pokojík za 2700 za noc. Další. Tady prosím máte nějaký zase byt v Praze, v centru za 2700. Tady vidíte ty hodnocení, vidíte, kolik jich je, že jo, to je to, co jsem vám říkal. Ale podívejte, můžete si pronajmout houseboat. Kde to seženete, že jo? Houseboat, ten stojí to. A tady zámek za 3300. Ale máme tady unikáty, který jinde než na Airbnb neseženete asi. To si ukážeme teď a to je tenhle kart. A ten je za 243 korun, ale pozor, dámy a pánové, 243 korun, ale tady je 23, 5 hvězd. 5 hvězd je takzvaně super hostitel, protože když jich má více jak 10, tak je skutečně špička, to znamená, ty klienti jsou s tím ohromně spokojení, velmi jim to vyhovuje. A já jsem si říkal, no to my tady v progresivním pořadu musíme využít taky, a tak jsem se rozhodl, že já přes Airbnb, dámy a pánové, pronajmu tenhle gauč. Pronajmu tenhle gauč. Můžete to hledat od zítřka, od rána na serveru Airbnb, píše se to A-I-R-B-N-B. A hledejte buď pod červený gauč, případně Kraus, doporučuji červený gauč. Dokonce můžete něco vyhrát. Jak si to lze pronajmout, za kolik, na co si zjistíte na Airbnb. Moc se těším, jak si zasoutěžíme a těším se i na naše nové nájemníky. Tak to by bylo pro dnešek všechno.